Dámy a pánové, vzal jsem do ruky gumu, pero a jdu gumovat. Tady tyhle nechutný vousy vypadá ty vole jak nějaký týpek z lesa, který šel zrovna kásit dřevo, ale já mu tady omega teďka vypadá jak voholená dětská prdel. Ale je spokojený. Proč tady je cibule, která se nechce ostrouhat na týhle skluzajdě? Já mu to vygumuju, aby... udělej fotkou u téhle šikmé věže, co když ji prostě celou přešmiknu. Ty vole, však je to strašně malá šikmá věž, která není ani šikmá. Víš co, já mám nápad, já ji udělám fakt jako, už je to šikmá věž, ale teďka je to trošku jako liliputí šikmá věž. Dobře, tak to tady takhle přešmiknu a... ona není pořád šikma. Jo, tady. Teď to bude, ona není spadne! Tady je týpek, který chce šmírovat holku na záchodech, ale to se mu možná nepovede. Však je to týpek z Jamajky, který měl místo vlasů z koště. Ne, že ten týpek je koště, ale a má dobrý snapek na hlavě. Tady je nějaká princezna, která by měla zpívat. Tak, vem si reproduktor, teda Krysu. Já bych mu buď mohl přešpiknout ty balonky, anebo tady je týpek, který sakra zdrhá baráku a má na sobě. Ale já mu to spíš asi přešpiknu, aby, už se můžeš pustit dolů. A teďka ještě ten týpek nahoře, který sakra tam asi podváděl. To je podvodník, 100% tady on je podvodník, protože má činky na posilování a já se ani nedivím, že týpkovi vymlátil zub a přebarvil mu oko na fialovo. Doktor Doolittle asi, který, tady je kočka, tady je želva a tady je pes. Bomba, že tady to je fakt jako zvířecí doktor. Já bych chtěl jako pomoct. Kočka, co ta kočka spadne dolů. Nebo možná ona šla možná vyměnit jenom. Žárovku šla vyměnit. Zloděj se chce vloupat tady k ženský, která tady má reproduktor a schovádou vodní pistoli, ale postříkej to vodní pistoli. Chudák, týpek spadl. On by tak šel jenom ukrát reproduktor a ona snajpnula dolů, ty vole, jak kdyby to byl zloděj měsíce. Došla baterie v autě. Co budeme dělat? Já vím. Tohle budeme dělat. Ne, tohle dělat nebudeme. Tohle budeme dělat. Whoop! Ty vole, ty vypadáš. Já ti to vyfénu a teď už vypadáš docela k světu. Ty chceš jenom vlasy určitě. Hej, anebo, hej, co? Aha, já mám dát prýšenový masku. Jasný. Ale, hej, nemá ona jako, ona má masku, vole, na hlavě, všude má masku. Sakra, nevím, jestli je to přímo jako maska, ale Já jsem retardovaný. Teď? Take off her mask. Však já jí mažu tu masku! A ještě k tomu tady mažu jí fér. Tak féru... konečně, já věděl, že to jsou hati. Nevěřím, že je tady týpkovi 42 let, protože tady sekuriťák má fejkový vousy, fejkovou kérku a tady týpek má na sobě kamaráda a chtějí asi kalit do klubu, ale jim asi nevíde. To bych radši ani neskoušel, však sekuriťák mu ještě ukradne ten klobouk. Že by nový auto, nebo nová želva. Jo, to chce každý dostat k narození na novou želvu. Hledanej. Určitě ho schovává počatami a strážník na něho vysolil nový klepeta. Hele, tady je knihovnice, která hraje na PSku a myslí si, že je chytrá. A tady je týpek, který špehuje. Tady dědovi chybí hadice. Co mám dělat, dědo? Jo, ty bys potřeboval možná dostat do hlavy květináčem. Kačátka, proč... A tam reálně smaží slepice... na notebooku, ty vole, kdybych si někdy udělal vajíčka, to by prostě smažilo malý kuře na kompu, tak nevím, ale tady je mořská pana. Jo, to je dinosaurus, co musí asi ukousnout. Levej malíček. Najít jeho dceru. Jeho dcera se bude schovávat za plakátem, ne. Jeho dcera bude tady, jo, ona tady není dcera. Ona tady má svého novýho boyfrienda. Už jsem ti našel. Jsi happy? Není moc happy. Šel si týpkovi rozbít držku. Babička kouká. Tak komu nadělíme růži? Já bych to nadělal babičce. Tak, babi! Babi, tady máš růži, yes. Proč sakra lezeš dolů, ty vole, kurak babička? Tak dobrý, tak to nadělíme třeba vězni. Ne, dobrý, tak už můžeš jít tady za tohle princeznou. Je mýval, který si čistí zuby. Proč si čistí zuby? To není mýval, to je fejkový mýval. Najdi chicks.
tak já najdu nějaký holky. Tady jsou kočky, tady jsou. Jo, co schoní tady v jeho plešce. Removní filter. Proč má sakra počúraný tílko? To bych mu asi taky hodil x-ko. Díra v baloně. Už si můžeš krásně přistát. Tady to vypadá na loupežné přepadení mývala, který si sakra meje prádlo. Od když si mývalové meje prádlo, tady je žába a vězeň je schovaný v lodičce. A tady je ryba, takže tady je vězeň. Můžeš ho zavást, touče, šerife. Dítě, který by rád bombony, takže jo, může to padat? Aha, teď to může padat. No jo, napadej mu to do huby. Tíhle jsou dva zasnoubení a nikdo něco schovává. Takže ona buď schovává... ona schovává trenkáče za obrazem. Hamburger by se měl jít opět na styk. Jo, já mám podejít ten styk. Nice, to je Zumba nebo Umbo, nebo jak se mu říká? Twister, já nevím. Je, celebrita, attract attention a tady z týhle, jo, ona strhla na sebe všechnu pozornost. Poslouchej muziku, nesnáším záděrovaný sluchátka, teda drátový sluchátka. Probuď ho, já bych mu třeba do pusy nastříkal asi mlíko, ale bum. Je vzhůru. Zachraň planetu tady, touhle sakra kumou, já nevím, jak mám zachránit planetu, já si jenom vymažu možná tady asteroid. Dobrý. Co je tady nebezpečnýho? Určitě týpek, který je schovaný, tady, jo, on má zašpuntovaný nos. Tady se bude, jo, špinavá ponožka, takhle to většinou bývá u mých ponožek, ale je, mám chytit zloděje, tady je pavouk, tady je nic, tady je, tady je mumie. Co tam dělá mumie? To je ninja? To není ninja. To je random týpek se svetrem. Jasný, chybí mu otvor na oči, protože ninjové nejsou slepí. Rád bych znal týpka, který si fotí na fotografické záříze. No, myš. Která má doma... televize a kouká na fotbal. On se snažil jenom ulovit myš. Schovej ho před jejím mužem. Tak muž vypadá docela na straně, vypadá trošku jak Ed Sheeran a jo, můžeš proběhnout a schovat se, aha, on dělá sloup. Vyčistí monitor. Oh my god, co vy zloději, vy kradete tady, vole, v řev, ale začala zvonit alarmující věc. Vyplň koupelnu, teda koupel s vodou. To je dva vědom, dokonce týpek. V trenkách za ní spadl, ale on je úplně švort, jo, to je homeless z ulice. Což znamená, že ho asi ten účet smažu. A teď to vypadá, že ho může, anebo mohl ten číšník zaplatit jemu. Najdi holku, to nebude holka, to je týpek, ale holka je tady a dole. Co je s ním špatně? Já nevím, chytil už dávno rybu a je to hokejista. Je to hokejista, nebo spíš on loví rybu na hokovém stadioně. Najdi zloděje. Tohle je zloděj, ne, tohle je zloděj, krade Meloun. Sekuriták ho prohodí v oknem, no a ty dej like na tohle video, jestli se ti líbilo a podívej se na další video.